Vážení přátelé, milí autoklubáci, chtěl bych vás pozdravit z historických prostor našeho klubového domu a říct vám, že mě strašně mrzí, že se nemůžeme potkat osobně, že je ta doba taková složitá, jaká je, že nás tolik omezuje v naší činnosti. Mrzí mě, že jsme třeba nemohli uspořádat vyhlášení mistrů a věřím, že se k tomu dostaneme, abychom ten rok 2020 tradičně slavnostně završili. Nemůžeme pořádat ani jiné akce, nicméně připravujeme naši sezónu. Podařilo se nám to uspořádat mistrovské podniky v minulém roce, byť v určitém omezeném rozsahu, ale přece jenom plnohodnotně. Já bych chtěl znovu za to poděkovat všem našim činovníkům a pořadatelům, jezdcům a týmům, kteří se jich účastnili. A věřím, že se nám to podaří i letos. Připravujeme naše kalendáře tak, abychom mohli absolvovat přibližně stejný rozsah jako v minulém roce. A máme samozřejmě připravenou i variantu B, pokud by nás opět COVID omezil. Vyjednáváme samozřejmě s orgány státní správy, z hygieniky, tak, abychom mohli za určitých opatření v případě přetrvávající pandemie naše podniky uspořádat. Připravujeme na to různé plány, podklady. Věříme, že nám je schválí, věříme, že se podaří odjet co nejvíce podniků a mít co nejbohatší seriály, s co největší účastí jezdců a snad také diváků. Děkuji vám za trpělivost, přeji vám všem pevné nervy a věřím, že se brzo zase setkáme osobně.